Abeceda snu. Beran. Beran je často symbolem síly, odvahy a bojovnosti. Sen o něm tak může znamenat, že se cítíte silní a odhodlaní čelit výzvám. Na druhé straně může beran představovat agresivitu nebo tvrdohlavost, což může naznačovat, že se potýkáte s někým tvrdohlavým nebo že jste sami v nějaké situaci neústupní. Beran je také spojen s astrologickým znamením berana, který je prvním znamením zvěrokruhu a proto může symbolizovat nové začátky. Díky své pověsti průkopníka a vůdce může sen o beranovi naznačovat, že máte nebo byste měli převzít vedoucí roli v nějaké oblasti svého života. Setkání s beranem ve snu může také znamenat blížící se výzvu, které budete muset čelit a že bude potřeba prokázat odvahu či sílu.